tak je to tady. Našel si člověka, o kterém si vždycky snil. Je to láska na celý život. Nebo ne? Jak můžeš zjistit, jestli je to pravá láska? Klíčové je vědět, jaký je rozdíl mezi přitažlivostí, zamilovaností a pravou láskou. Přitažlivost je o tom, co vidíš. Jak člověk vypadá a co dělá. Problém je, že zdání někdy klame. A co je teda zamilovanost? Zamilovanost není jen o tom, co vidíš, ale i o tom, co cítíš. Možná si do někoho blázen, ale to se může změnit. A hodně rychle. Zamilovanost vypadá jako láska, ale je založená jenom na tvých momentálních citech. A proto se může lehce rozplynout. Jak teda poznáš, že je to pravá láska? Taková, co vydrží. Pravá láska roste, když se k sobě ti dva hezky chovají, jsou pracovití a mají stejné duchovní hodnoty. Bible říká, že pravá láska nevyhledává své vlastní zájmy. Tak třeba ten kluk, co se ti tak líbí. Jak zachází s penězi? Musí se napít, aby se dokázal bavit? Jaké má cíle? Opravdu na nich pracuje? Nebo jen hodně mluví, ale skutek utek? A co ta holka, na kterou nemůžeš přestat myslet? Jaké má přátele? Jak se k ním chová? A jak se chová ke své rodině? O tom druhém musíš zjistit spoustu věcí. To chce čas. Takže než se začneš znášet v oblacích, pamatuj na to, že Přitažlivost je o tom, co vidíš. zamilovanost o tom, co cítíš. Ale pravá láska Vychází z toho, co víš.